Vy z vás, kteří máte doma školáky nebo školáčky, podobně jako já, víte, že přes veškeré snahy učitelů nechávat si některé učebnice ve škole jsou jejich tašky docela těžké. To se týká hlavně těch menších. U těch starších už to tolik nevadí, snad tedy, ale o to dražší jsou třeba některé učebnice, zvláště ty jazykové. V některých školách se poslední dobou objevuje ve fázi spíše takového pilotního projektu, objevují se interaktivní učebnice a některé prvky interaktivní výuky. A o takové výuce si budu povídat s odborníkem na vzdělávání Jiřím Havlíkem. Já vás vítám ve studiu. Dobrý den. Já bych nejdříve, než vlastně začneme s tím povídáním, ale chtěla diváky pozvat na reportáž o projektu Vzdělání 21, který je vlastně o tom interaktivním učení a o něm si pak budeme i povídat. Takže poprosím režii o reportáž. Základní škola Kunratice před 3 lety zavedla projekt Vzdělání 21, který umožňuje vyučování interaktivní formou a poskytuje žákům větší přehled o tom, jak získávat a využívat informace. Žádná technika nenahradí dobrého učitele, čili dobrý učitel je určitě základ, ale žijeme v 3. tisíciletí a tady určitě má smysl, aby kromě papírové učebnice děti učili pracovat dneska s běžnými věcmi, jako je počítač, interaktivní tabule, virtuální prostředí, aby učitel komunikoval s dětmi, předával jim úkoly, testoval je, interaktivním učebnicím, které děti mají nainstalované v počítačích, takže s ním můžou pracovat i doma, i ve vyučování, tak vlastně dochází k tomu, že opravdu papírová učebnice ne, že by ztrácela svůj význam, ale je efektivně nahražována elektronickou učebnicí. Navíc je tady velký rozdíl. Papírová učebnice má jenom dvojrozměrný prostor, kdežto například v matematice a jiných předmětech ve fyzice je docela dobré využít trojrozměrný prostor, například při konstrukci různých těles. Papírová učebnice nemá v sobě videonahrávky, nemá v sobě audionahrávky. Já učím přírodopis a děti si můžou krátce pustit půlminutovou sekvenci, například žraloka, toho běžně asi u nás neuvidí, nebo kvákání žab a hnedka jim je přiblíženo to, o čem se učí. Velkým problémem je, že v podstatě v současnosti český stát nemyslí na rozvoj škol. A to jak pedagogický rozvoj škol, tak prakticky na rozvoj škol, který se týká materiálního vybavení. Tady opravdu hodně závisí na školách, jak oni dokážou si získat další partnery a rozhodně projekt nám umožnil, aby škola se začala trošku jinak rozvíjet než bez tohoto projektu. Díky projektu někteří naši učitelé byli vybaveni notebooky, dostali jsme i do školy 1 interaktivní tabuli, ale těch ostatních 11 jsme si museli umět pořídit buď z jiných projektů, z darů rodičů, anebo z rozpočtu školy. My dneska máme na síti asi 300 počítačů ve škole. Když si vezmete firmu, která bude mít 300 počítačů, tak bude mít minimálně 2 ajťáky na plný pracovní úvazek, což škola nemá. Takže je to trošku někdy vytloukání klínu klínem a škola se musí připravit na to, že to, co běžná firma dneska umí si profesionálně zajistit, tak na to je potřeba ve státní škole získat prostředky, získat lidi a možná ne i za takové peníze, jaké by dostali v nestátní firmě. Já dělám takový program o punských válkách a tady jsem třeba udělal, že mám obrázek a mám k tomu doplnit jeho název a takovýhle různé věcičky se tam můžou dělat, pohybovat, videa si tam můžu dát i z internetu, fotku a takovýhle. Tady dělám cvičení, že se ptám třeba, jaký byl heslo těch Spartanů a co znamenalo. Tady až když třeba kdyby nevěděli, tak tady mají řešení. To potom na té interaktivní tabuli takhle odkryjem a tady se to zobrazí. Potom jsem udělal další stránku, tady, aby pojmenovali tohle divadlo a jaký byly ty pravidla pro to, aby tam mohli hrát třeba v tom divadle. Spíš děláme na počítači třeba na dějepise nebo na přírodopise, jinak třeba na občanské výchově to moc nepracujeme s počítačem, protože paní učitelka má radši papírové učebnice. A tebe baví co, knížky nebo počítače? Asi spíš ty počítače, protože je to asi tak lehčí. No asi taky ty počítače, protože právě třeba jak tam máme ty učebnice, tak vlastně tam můžeme roznit obrázky, videa, i tam jsou. Právě třeba si můžeme něco hledat i na internetu, nějaké zajímavosti, informace a je to jako zábavnější i lehčí.
Interaktivní forma určitě přispívá k tomu, že žáci látku mohou názorněji chápat, vidět, seznamovat se s ní. Lépe se s žáky komunikuje přes jejich osobní počítače a samozřejmě žáci mohou procvičovat učivo také, protože učitel jim může v rámci různých prostředí zasílat úkoly, procvičovací cvičení a oni mu to potom posílají zpátky a učitel to vyhodnotí, opraví, je tam ta zpětná vazba, která je určitě důležitá. My máme pravidla na používání počítačů a počítače nepoužívá ve škole, nepoužívají žáci celou vyučovací hodinu, ale jsou efektivně využívány jenom vždycky v části 10-15 minut a na přestávky mají žáci vlastně řečeno, že ty počítače musí být zavřené, aby si od nich odpočinuli, aby relaxovali, nasvačili se, zkrátka, aby odpočinuli si třeba i oči. To samozřejmě záleží především na rodičích, jak jakoby dětem dovolí, aby trávili čas u počítače. Třeba v mém případě, když děti dělají domácí úkoly na internetu, tak jim to zabere maximálně 20 minut. Nemyslím si, že by to byla doba nějak jako nebezpečná. Rodiče velice pozitivně hodnotí a přijímají vlastně tady tu možnost využití počítačů ve výuce a už jsme rozšířili z původní jednoho ročníku pilotního z roku 2009, tak jsme to rozšířili na další 2 ročníky, takže letos začínáme vlastně 3. rokem, obě 2 6. třídy mají počítače všichni žáci. Já si povídám s Jiřím Havlíkem, odborníkem na vzdělávání a budu si s ním povídat právě o projektu Vzdělání 21 a o interaktivní výuce. My jsme viděli v reportáži mnoho zajímavých věcí. Mně tak přijde, když se tam mluvilo o těch počítačích, o těch netbookích, které ty děti měly vlastně na těch lavicích. Téměř každý rodič se dříve nebo později setká s tím, že musí to dítě od počítače spíš odhánět. Tam nejde o ten čas strávený u domácích úkolů, kdy tam ten učitel říkal, že to je zhruba 20 minut u nich doma, ale jde vlastně o tu zábavu. A když tu dobu prodloužíme ještě o dobu, kterou stráví u počítače ve škole plus ty úkoly, jestli toho není moc? No tak je to zase o těch vstupech, jak se k tomu postaví ta rodina, jak se k tomu postaví ten pedagog, ale škola by měla dát žákům určitý návyky, jak pracovat, protože to v budoucím povolání budou potřebovat. A já si myslím, že a ten projekt Vzdělání 21 to opakovaně potvrzuje, ten fakt, že žáci začali vnímat počítač jako pomůcku k výuce, jako pracovní nástroj. A to je obrovský posun, protože doposavad ty žáci vnímají počítač pouze jenom jako nástroj na hraní nebo na zdroj zábavy. Ale teď ho vnímají mnohdy jako pracovní nástroj a někteří rodiče i velice pozitivně kvitují to, že se zkrátil třeba doba práce s počítačem doma potom. Jo, takže je to o tom, jak se my dospělí a nejen škola, ale i rodiče k tomu postaví a jak budeme ty žáky vymezovat. Jak tedy, můžeme-li si to nějak polopatě trochu vysvětlit, jak tedy funguje ta interaktivní výuka v rámci toho projektu Vzdělání 21, kdy ty žáci tedy sedí vlastně s těmi počítači v lavicích, je tam interaktivní tabule, jak to funguje? No, funguje to tak, že o interaktivní výuce se mluví už dlouze, 5 let zpátky se říká interaktivní výuka, je to takový moderní pojem a my jsme si chtěli vyzkoušet v praxi, jak ty technologie využívat efektivně, protože ono lze využívat video, lze ho využívat tím, že ho pustíte na zeď nebo na interaktivní tabuli, ale není tam ta didaktika, která je strašně důležitá. A my právě v tomto projektu se snažíme měřit třeba efektivní zapojení těch technologií do výuky. To znamená, že abyste neměla představu, že ten počítač je zapnutý od začátku do konce, to ne. Jsou předměty, kde se třeba vůbec nezapne, jsou předměty, kde se používá častěji. Jsou též interaktivní tabule. Ono mnohdy svádí k tomu, že ten laický pohled o tom, že žák sedí za počítačem a učitel něco vypráví a je to jenom v té elektronické bázi. Myslím si, že jsou efektivní postupy, kdy žák aktivně pracuje na tabuli s počítačem, může si vzít počítač třeba i do přírody a tak dále. To všechno si zkoušíme a lze to.
ale musíme se to všichni učit jak, protože doposavať byl opravdu převládat takový ten frontální přístup k té výuce a ten projekt by měl dát odpovědi, jak efektivně. Mělo by vzniknout určitý klíčový know-how, který chceme předávat školám dál, aby, když se do toho pustí, aby neměli ty počáteční problémy, které my jsme detekovali. Když jsem viděla v té reportáži vlastně ty netbooky na těch lavicích žáků, to jsou počítače, které pořizuje škola pro své žáky, nebo je musí kupovat rodiče? To je na tom řediteli, jakou typ komunikace s rodičem si zavede a samozřejmě je to dáno i tím, jak ta škola chce do těch počítačů investovat. Ale nejčastější model je, že si ty počítače kupují rodiče. Ono vůbec by se mělo dbát na to, že rodiče by se měli víc spoluúčastnit toho financování. Pan ředitel jasně řekl, že český stát do toho moc neinvestuje a čekat na to, až český stát zainvestuje do moderního vzdělávání, by mohlo být velice negativní pro celou ekonomiku, protože najednou uvidíme, že nám ujíždí vlak ve věcech, kde prostě v okolních zemích jsou výrazně dál. Takže a není s tím překvapivě problém. V těch Kunraticích, z kterých byla reportáž, další ročníky, to znamená, ten pilotní program je teď momentálně v 8. ročníku a následující ročníky 6-7 už jsou plně digitální. To znamená, že rodiče přistoupili na to, že žákům zakoupili notebooky, netbooky a ty s těmi pracují ve výuce. Jak starých dětí se tohle vlastně týká? Vy teď říkáte, že ten pilotní projekt začal u osmáků a že to jde tedy o rok, o dva níž. Mělo by se to týkat i mladších dětí, protože přece jenom tam je poměrně rozdíl, když přemýšlím nad tím, kolik může stát takový notebook nebo netbook. U úplně malého dítěte, 8letého, 9letého, to pro rodiče může být velmi nepříjemná částka, ale přece jenom potom už na tom druhém stupni ty děti většinou vyžadují svůj počítač, takže buď jak buď nakonec nějaký dostanou. No, ten projekt je dlouhodobý. Teď my už jsme v 8. ročníku, protože už 2 roky máme za sebou. Takže jsme začali v 6. ročníku a v podstatě ten rodič pořizuje notebook na dobu 2. stupně, 4 roky, že jo, v 6. ročníku, takže teď jsme ve 3. ročníku toho fáze. Ten projekt je dlouhodobý tím, že chceme, aby proběhl celý ten sled. Důležitý faktor je, aby tam byla určitý garant té nezávislosti a toho samozřejmě té didaktiky, tak garantem toho projektu po odborné stránce Univerzita Karlova, která právě sleduje vývoj těch žáků a samozřejmě i vývoj těch učitelů, protože i pro učitele to je obrovský kus nový práce, na který se musí učit. Tam nepřistupuje jenom to, že se učitel musí naučit pracovat s počítačem, to se bere jako samozřejmost, ale je tam určitá nadstavba, efektivně pracovat s tím počítačem, umět komunikovat s těmi žáky a to je obrovská práce právě pro ty učitele. Takže i na ty učitele je kladen velký nárok. To znamená, že musí projít třeba nějakým přeškolením, doplnit si vzdělání? Ano. No, ono v prvopočátku jsme měli takový, jakože si škola pořídí interaktivní tabule, počítače, interaktivní učebnice a poběží to, ale časem se ukázalo, že pokud ten učitel není dlouhodobě vzděláván, tak samozřejmě ten efekt se nedostaví. Zkušenosti obdobný mají i třeba ve Velké Británii, kde pořídili obrovské množství interaktivních tabulí a pak následoval výzkum a nepotvrdil, že by se žáci nějakým způsobem zlepšili, ba naopak v některých předmětech. A bylo to dáno tím, že to byl pasivní příjem informací a ta aktivita z té hodiny se vytrácela. Takže je tam obrovský podíl toho učitele, té role toho učitele a on se musí hodně vzdělávat, hodně na sobě pracovat. Ale právě řeknete, že počítače, notebooky pořizuje rodič, ale na tu školu přistupuje řada dalších věcí. Musí nějakým způsobem zařídit tu infrastrukturu počítačovou, musí zařídit to školení, který není samozřejmě levný a právě řada škol stojí před rozhodnutím, jestli do toho půjdou, protože to nejsou malé investice. My v našem povídání budeme pokračovat. Teď se spolu s diváky podíváme na reportáž o divadle v tramvaji. Tak si jim řekni, jak si tě ubytují oni, já mám svých starostí dost. Kluci, tak teďka jsme vystoupili z tramvaje, kde se vůbec vzal ten nápad udělat divadelní představení takhle za jízdy. Tak protože nám přišlo, že ta trasa, obzvlášť této linky 22, má takový přirozený dramatický tah, že jezdí různými zajímavými místy z hlediska historie, a to, že jsme právě tu historii té Prahy, kudy ta tramvaj projíždí, propojili s osobním životem hlavní postavy, kterou hraje tady Petr právě. A snažili jsme se to rozfázovat do určitých obrazů podle těch zastávek, tak aby ten obsah komunikoval s tím, kudy ta tramvaj jede.
Jak často pořádáte tohle představení a jaký máte zatím ohlasy? Tohle představení přímo v tramvaji jsme teď dělali poprvé, ještě ho budeme dělat dvakrát, jinak ho hrajeme tak cca jednou, dvakrát do měsíce u nás v kavárně Potrva na domácí scéně. Každý den je originál, každý den je jen jednou. Jak se vám tam teda hrálo? Neměli jste problém chytit balanc občas za té jízdy? Rozhodně chytit balanc, aby nás bylo slyšet, aby nás bylo aspoň přibližně vidět, ale tak s tím jsme počítali dopředu, takže jsme tak trošku věděli, že to nebude 100%, nebo že všichni všechno neuslyší a neuvidí. A nikdo z nás nespadnul, takže to dopadlo dobře. A někdy takhle to představení v tramvaji? Představení se uskuteční teď 9.10. a ještě 15.10. Je to tedy téměř vyprodané, možná, že ještě se něco uvolní, tak pokud by si někdo chtěl objednat vstupenku, ať to zkusí na rezervace @kulturapotrva.cz. Ale nemůžu teď v tuto chvíli slíbit, že se tam skutečně dostane, protože kapacita je opravdu velice omezená, je to pouze 20 míst sezení, takže je to dost exkluzivní projekt. Ještě mi řekněte na závěr, jak bylo těžký ukecat městskou hromadnou, aby vám počula tramvaj. Tak za to vděčíme tady Tereze Haškové, která ostatně je vaším asi zaměstnancem vaší televize, že to domluvila na dopravních podnicích. Trvalo to docela dlouho, několik měsíců, ale nakonec teda se to podařilo za celkem rozumných podmínek finančních i organizačních domluvit. A co říkal na to řidič? Jak se mu to líbilo? Nevíte? To nevíme, ale je to celkem milý chlapík a spolupracovali jsme s ním už na zkoušce, takže věděl, do čeho jde. Vy s tou svou prdeli radši mi pomoct ven s tím krámem. No tak jsem tady snad pro srandu, nebo co? Pojďte sama tohleto. Ta závěrečná scéna byla opravdu ze života. Řekla bych, že do Supermámy padne opravdu jako ulita. My teď budeme pokračovat v rozhovoru s Jiřím Havlíkem o projektu Vzdělávání 21, o interaktivní výuce na základních školách. My jsme mluvili o pořizování těch notebooků, netbooků pro děti a vlastně o tom, jak moc je tenhle projekt nákladný pro ty rodiny a pro školu. Projekt je zatím v pilotní fázi. Co to konkrétně znamená? No, znamená to, že my jsme ho iniciovali s tím, že si chceme vyzkoušet, kde v těch pilotních třídách jdou vedle sebe paralelně 2 třídy. Je to třída, kde je vybavená klasickými tištěnými učebnicemi, má k dispozici interaktivní tabuly. Vedle B třída má, nebo nemůžeme říct A a B, ale vedlejší paralelní třída má k dispozici ještě navrch ty notebooky a my jsme sledovali, jak se budou ty třídy vzájemně vyvíjet. Chceme zjistit, a tam nejde jenom o tom, jestli budou lepší v zeměpise, v přírodopise, ale jde o spoustu aspektů, který sebou ta výuka přináší. Takže sledujeme efektivitu výuky, sledujeme čas, kdy ten počítač nebo ta interaktivní tabule hraje důležitou roli ve výuce a tak dále a vyhodnocujeme to. Takže tohle jsou věci, které sledujeme tím projektem Vzdělání 21 a chceme si vytvořit určité znalosti, tak, aby to další, kdo se do toho pustí, a říkám, to jsou opravdu odvážní ředitelé a odvážní učitelé, pokud znají všechny ty souvislosti, které s tím jsou spjatý a pustí se do toho. Ale je potřeba říct, že není možné zavírat před tím vývojem oči. To znamená, že vývoj jde obrovským způsobem dopředu a nepustit technologie do výuky by si myslím, že bylo velice pro nás škodlivé obecně z výhledu ekonomiky, když si uvědomíte, že ty děti připravujete teď a do procesu se dostanou za 10 let, 15 let, tak ty technologie budou ještě dál, než jsme dneska. Vy jste zmiňoval, že vlastně jsou vedle sebe ty třídy, kde je v jedné jen interaktivní tabule, ve druhé mají děti ty počítače. Interaktivní tabule dnes nabízejí mnohé základní školy už vlastně dětem v první třídě. V čem spočívá ta výhoda, rozdíl oproti klasickým tabulím? O co jsou vlastně ty děti v těch prvních, druhých třídách obohaceny, pokud mají interaktivní tabuli ve třídě? No, určitě to je motivace. Celý ten projekt, jak běží, tak samozřejmě má několik výstupů a jedním z nich je, že ty žáci jsou výrazně aktivnější a motivovanější. A já si myslím, že to je největší problém českého školství. Když se budete bavit s jakýmkoliv kantorem, tak vám řekne, že problém je s motivací. Děti zlobí, vyrušují a tak dále. A obecný výstup je to, že děti se sklidnily, mají daleko, bych řekl, střízlivější přístup k té výuce a dělají aktivity, které je baví. Ale oni zároveň při té aktivitě se učí.
A to je prostě, myslím si, že nejlepší, když dítě se učí, aniž by to samo vědělo. A myslím si, že to jsou věci, které kdo si vyzkouší, tak už nechce jinak. Jo, takže to jsou takovýhle výstupy z toho. No. Znamená ten posun k té interaktivitě, k využívání různých médií, znamená to odklon úplně od těch klasických papírových učebnic, a nebo je to spíše to rozšíření rejstříku? Jsou věci, které si bez klasických cvičebnic spíš neumíme asi představit. Nácvik psaní, číslic, písmen. Určitě přesně tak. Já bych to charakterizoval tím, že ten koláč aktivit v rámci výuky je daný. A jeden se rozšířilo to, že jsme tam pustili tu technologii, ale i v té reportáži zaznělo, že dál využívají tištěné učebnice, dál píšou do sešitu, protože to jsou kompetence, jak se dneska říká, které je potřeba, aby si ten žák z té výuky odnes. Samozřejmě, že ta interaktivní učebnice umožňuje, a zase to v reportáži bylo několikrát zmíněno, vizualizovat. A nejde jenom o žáky, ale i my dospělí vnímáme zrakem nejvíc informací a velice pozitivní je to, že si ty informace uchováváme. Takže díky těm interaktivním učebnicím umožňujeme těm žákům vnímat tu realitu daleko rychleji a efektivněji a ten žák má možnost nějakým způsobem si ty věci třeba zopakovat, zapamatovat si a tak dále. Takže je to jedna z dalších aktivit, která rozšiřuje tu činnost v hodině. Kde byla inspirace pro ten projekt Vzdělávání 21? Jak je na tom zahraničí, co se týče interaktivní výuky? Co se týče zahraničí, tak samozřejmě musím říct, že co se týče třeba počtu interaktivních tabulí a tak dále, patříme k těm lepším státům v Evropě. Co se týče technického vybavení a učebnic a tak dále. Teď vyšla nedávno studie OECD, kde se říká, že máme nejmenší investice, co se týče státu, do ať je to nákupu učebnic a dalších pomůcek. Takže je to trošku z mýho pohledu krátkozraký opomíjet tyhle ty věci, protože když byla ekonomická krize, tak země okolní země nejvíce investovaly právě do vzdělání. A u nás tomuto bohužel tak není, že vzdělání je prostě věc, kde se dá občas nějaká ta koruna ubrat. A já vím, že rozpočet je v současné době velice problematický, ale vzdělání je, když neinvestujete do vzdělání, tak potom ty lidi vzdělaný nejsou. Že jo? A to je věc, která, myslím si, že i všechny zapojení do toho projektu a nejen učitele, ale i většinou rodiče, když se s nimi bavíme, velice trápí. Právě proto jsou rádi, když mohou dávat děti do třídy a do školy, kde ta moderní technologie jsou součástí té výuky. Ale nevypichoval bych tu moderní technologii. Je to jedna z věcí, které ve výuce používá. Je to normální součást. Já bych to vnímal tak, že my taky pracujeme na počítačích každý den a neříkáme, že pracujeme interaktivně. Pracujeme a jediný s tou pomůckou, kterou využíváme, jsou právě počítače nebo interaktivní tabule nebo interaktivní učebnice. Mm-hmm. Máte tušení, no asi máte, když vlastně vedete ten projekt Vzdělávání 21, kolik škol v Praze se k té pilotní fázi vlastně hlásí, na kolika školách to probíhá? My jsme nechtěli dělat velkou akci, my jsme si vytipovali v současné době v projektu Vzdělání 21 6 škol pilotních, které sledujeme, děláme tam rozhovory s žáky, testujeme, srovnáváme a tak dále. A to je 6 pilotních škol. Ostatní školy, kterým se tento styl výuky líbí, tak už jsou na platformě Vzdělání 21. To znamená, že ty naše znalosti využívají potom v praxi. My jim samozřejmě pomáháme, protože ty zkušenosti nejsou to, že bychom si je chtěli chránit a prodávat je, ale chceme je dát i kolegům k tomu, aby je mohli využívat při tom zavádění těch pomůcek. Samozřejmě, že tam byly určitá úskalí, ale myslím si, že většinu z nich se podařilo eliminovat, takže myslím si, že ten projekt běží 3. rokem a ty znalosti pro jiné školy, které se pro to teď rozhodnou, mohou být velice cenné. Mm-hmm. My teď naše povídání na chvíli přerušíme, protože jsme ve spojení s naším reporterem na skútru, s Davidem, a měl by pro nás mít aktuální informace z Prahy. Tak jsem s nimi. Tak já vás zdravím, Evičko. Praha je taková teď vyklidněná. Zase tolik lidí na víkend jako neodjelo, jak jsem si myslel včera.
ale třeba doprava není Praha ucpaná, takže byste někde stáli a koukali a zbytečně ztráceli čas. Je to všechno tak nějak nejhorší, jsou mezi 3 a 4 v takým tom klasickém bodování. Ale co je průšvih, tak se dneska bourá a jako dost brutálně. Třeba na Bohdalci se střelilo auto cyklistů, bylo to s vážným zraněním. Teď momentálně na mostě barikádníků 2 osobní auta a je tam taky zranění těžký. Tak dávejte si pozor, dneska ten den k tomu nějak se naklání, takhle s těm průšvihům. No ale mám tady pro vás nějaký tipy, kdybyste byli třeba doma s dětma a nevěděli kam vyrazit. Tak tady mám třeba akcičku Hrad zábavy, je to až do 10 hodin. Na Praze 1 v Paládiu, to je takový ten Psychotraumax plechovej, ten obchodák na náměstí Republiky, že jo. Nebo můžete do Dinoparku v Praze, to je do 9 hodin. Tohle to prosím vás všechno, co čtu, je tak nějak do Vánoc nebo do konce letošního roku, jo. Takže každý den a v Praze do 9 hodin, v Praze 9, v Libni v Ocelářský 4, Hra na hrad, to je na Pražském hradě a to je do 4 hodin. Malá muzejní farma, to je do 5 hodin, je to na Praze 7 v Kostelní a můžete tam vidět takový zvířátka domácí, jako je třeba slepice, králík a takhle ty drobný zvířata. Králíci se můžou i drbat, slepice ne, mají čmulíky. A pod hladinou Vltavy, třeba na Staroměstském náměstí 12, tak tam vás seznámí s tím, co všechno právě žije a roste a tak tady pod tou Vltavou, hladinou Vltavy. Evičko, máš tam nějakou otázku? No, možná mi řekni, jak to vypadá právě tam, kde jsi teď, protože já mám pocit, že tam těch aut je v podstatě minimum. No, teď momentálně jsem na nábřeží a jsem tady u železničního mostu směrem centrum došáhne na ten most, já teď nevím, jak se jmenuje. A tam jsou auta, tak já nevím, ani ne do 1/3. A to, co se týče ta 3, 4 ucpanosti Prahy, tak to bývá, je taková ta ječná, žitná, magistrála, takový ten klasický střed. Ale tady, kde jsem, na nábřeží, na Výtoni, úplně v klidu a pohoda. A tady to fakt vypadá jak o víkendu. Občas se tady někdo proběhne ze psem, někdo projede na kole, taková pohodička. Tak já děkuji, Davide, za informace o dopravě a o pohodičce. Tak já doufám, že i naši diváci si pohodičku užívají s námi. My ještě pokračujeme v rozhovoru o interaktivní výuce o projektu Vzdělávání 21. Vy jste říkal, že vlastně je v pilotní fázi ten projekt a že zatím na 6 školách. Dá se odhadnout, kdyby se mohlo rozšířit, řekněme, na většinu škol třeba? Ten projekt je na 6 školách, běží na 6 školách, ale už je řada škol, které na podobné platformě běží. Takže už se rozbíhá, už běží. Můžu říct, že interaktivní učebnice třeba má více než polovina škol v republice. Interaktivní tabule obrovským způsobem zaujaly významnou pozici ve vzdělávání na základních a středních školách, takže on běží v různých podobách. My se teď bavíme o vrcholné fázi, kdy žáci mají notebooky, netbooky, je tam interaktivní tabule a tak dále, ale těch mezistupňů je daleko více, stačí jenom třeba někdy jenom interaktivní tabule nebo použít počítač pro práci ve skupinách a tak dále. Takže a já si myslím, že je to i lepší z pohledu toho učitele pustit tu technologii postupně do té výuky, až se časem dostanu do určité fáze, kdy zvládám všechnu tu technologii a je mi dobrým pomocníkem při té výuce. Takže já si ve svém pomyslném seznamu na pořizování školních pomůcek do dalších let pro svoje dcery píšu i počítač. Myslela jsem si, že to přijde později, ale přijde to asi dřív, než jsem očekávala. Já vám moc děkuji za rozhovor ve studiu, za informace. No a vy, milí diváci,